Mě na tom scénáři strašně bavilo to dobrodružství, které je tam všude přítomné. A nemyslím jenom to, co se tam fakticky děje. To byla absolutní nádhera, děkuju. Ale to, že to je prostě partička lidí, kteří mají rádi to dobrodružství, mají rádi jít někam na hranu svých sil a ochutnávají ten život tak jako plnýma douškama, že se prostě nebojí těch velkých snů. Já už popravdě nemám ani na letenku rumu. Bych to musel doplavat. Máš šetřit. Karle, teď jsem tě půjčil. Jako jedna z věcí, proč miluju to, co dělám, je to, že mi to umožňuje dělat úplně jako různorodý věci, poznat různý prostředí, podívat se na místa, kam bych se na mě nepodíval a zažít je úplně jiným způsobem. Tohle je skvělý. Já myslím, že nejkrásnější poklad, jaký člověk v životě může najít a dostat, je ten život sám. Ale život jde dál, je mu jedno, co prožíváme. Pod tím bohatství si může každý představit úplně něco jiného. Někdo si pod tím představuje prachy, někdo lásku svojí ženy, kdo vidí bohatství v tom, že se dokáže smát. Pro mě to znamená to rozhodnutí jít do nějakých věcí po hlavě. Nekompromisnost. Proč na poklad do kina? Myslím si, že si užijete nádherný dobrodružný příběh. Protože si můžete díky tomu uvědomit třeba i, co je váš poklad, jestli jste někdy nějaký poklad někde zakopali, našli, objevili, hledali. Každý hledáme nějaký poklad v životě, v sobě, okolo sebe. Můžete na chvilku zapomenout, odkud jste přišli a kam se zase vrátíte. A hodinu a půl s náma snít o tom, že ten poklad třeba v životě taky najdete.